Jsme na výstavě, která se jmenuje Událostí, kde představují obrazy v takové neucelené sérii, kterou neustále nějak rozšiřují a vylepšují. A jsou to obrazy založené převážně na principu takzvané materiálové tautologie, což je metoda, na kterou jsem přišel už před několika lety. Je to založené na tom, že když malují nějaký materiál, tak ho malují pokud možno tím materiálem. Takže na této výstavě máme několik takových obrazů. Krom toho, ale je tato výstava specifická tím, že nějakým způsobem se na těch obrazech jedná o nějaký děj. Máme tu třeba návštěvu, kterou dotváří divák tím, že má v ideálním případě otevřít telefon, nikoliv tedy dveře, které jsou na tom obraze, a když otevře telefon a načte si tam ten QR kód, tak otevře návštěvě a ona se mu tam objeví. Říkal jsem si, že se trošku zasměju nějaké perspektivě, takže ono je to celé takové jako a najednou z toho vyleze ten hrad, takže to mě přišlo zajímavé, jako nějaká ta pravidelnost a nepravidelnost tvarů a perspektivní taková hříčka. Jako. Problém jako závěsného obrazu je ten, že je zatížen mnoha historickými jako zátěžemi a břemeny a právě já se je snažím nějak jako narušovat, protože se mně zdají, že lžou. Vlastně bojí s nějakou nepravdivostí toho klasického obrazu, tak jak ho známe, tak to je mé stěžejní téma, můj postup práce. Události se to jmenuje proto, že na každém obraze se nějakým způsobem děje nějaká událost. Ať už je třeba dotvořena v mysli diváka, nebo už se na něm stala, anebo na něm právě probíhá, jako třeba tady u stavby. A nebo bude živě probíhat u ohniště, kde se dodá pravdivosti zadost, takže to skutečně bude hořet.